Chceme-li zůstat svobodnými lidmi, musíme mít rovnost před zákonem a také to, co je důsledkem tohoto principu, totiž nezávislou justici. Oslovíte pár přátel, ale také lidí, se kterými se zatím nes... Babiš se topí ve svých vlastních kauzách, do kterých zatáhl i vlastní rodinu. Já jsem přišel, protože si myslím, že dělba moci je základem právního státu a přijde mi, že teď je ohrožená účelovou výměnou ministrině, která se snaží účelově vyměnit státní žalobce, což mi nepřijde v pořádku a proto jsem přišel. Děkujeme, všechny vás srdečně zdravíme, je skvělé vidět, že se za nezávislost... Zpátky už nemůžeme. No to, co se děje v našem státě, tak to už prostě překročilo všechny jako meze lidské slušnosti a prostě je silně ohrožený právní stát jako v dnešní době. Děkuji vám.